cigáni byli na svatbách. Že nebe? Stolici. Musíme tady projednat zas, že z tu basu nastal čas. Nasedněme, pánové. Naše matka
sestra, babička a neví co ještě. Za svůj život toho prožila hrůzu. Kolik jich věcí viděla, radši nemlu. Když byla mladá, nevyzrála, její hlas měl nejistý a slabě. Do by dospívání hodně cestovala a spoustu se naučila. To už jsem měla tak 15 krát. Hlazí síly, jo. Tak síla její slabá vůle. Málo by řekla ne. Na zábavám, veselkám a moravské ohnivé vodě. Hlas začínala mít jasný a hluboký, jak ten mariánský přítok v oceáně. Točili se kolem něj chlapí, jako by byla poslední žena na světě. Přidala jich, jak ponožky, flundra jedna. Ježišmarja, to tady máme někdy mezi sebou. Kolego. Kolego, pane mišče. Z toho přijulo. Co na váškách, přátelé, jestli ho neposlat zrovna do pekla? Já nevím. Co myslíš? Tak z toho úplně pěkná, že jo? Ale já tady mám něco jinčí. Tak, můžeme pokračovat, kolegové, tady dál. Můžu já? Slušně. Já. Ty máš slušně. Ve svému zůstává. Opatrně řekl. K úspěvu. Ale ještě hrála. Ale včilkaj. Na to neposlímá. A proto. A pěj. Ivo. Pivo nám nedali. Pivo tady nepije. My pivo zásadně nepije. Ani už tam podle nedošli. Nebesku kořál! Celý život zachovám slušně, aby se dostal do nebe a tady je tu kořálku neuleju. Tady se zase. Děkujeme. No myslíme si to ten týdne rozmyslit. I pivo verita! I kořálka taky! I kořálka taky! Odkud jsem byl na posledních 15 dní? A to bylo hodně tam. Další dom. Jenom si vzpomeňte na toho starého basistu. Vzpomínáte, ne? No, kusicku, jo. Co on si udělí během roku na trávy. Na krku navačal, ve školu navodíral. A ona chuděra žvala jak mohla. Ale bránit kuděta se nemohla. A žádné slitování neměl. Stále utřel. Mám to tady taky. Dobrá tady, kolegové. Takže, příští kniha v škole. Nalistujme si to. Teď. A, B, C, D, A, C, D, C, B, B, C, U, B, K, S, Č, M. Už je moc, ne? Oh, jsi daleko. Pardon, no. Vrzni. Něžpole, mám to tady škole. Něžpole. Výborně. Dažte na nerbasu, který opět po roce čistí hříchy. A nezlobte se na mě, až se tu budeme spolu zase válat smích. To to ne, protože neví. To bylo přece. No, já to vím. Dobře vím. Heslo loňský zhodu bylo baně. Tak jsme se nebáli a šli na ně. Před hodama však nastala hysteria, když žádná stárka na sále neostala. Starší stárka přerušila večerní plány a musela vylézt z vany. Ta se na ňu čekala u vínka, však je to šikovná hospodínka. Číslo 2. To jsou popisky kolegy vedle, nevím, co tím myslel ten dvojka. Taky si myslím. Lidi špatně, že vidíte. Puertová spoura skončila, stavba v Kovupu pokročila, fabrica může v obědní letech stavit, víc a už o to nemusíme bavit. Tak to bylo. Děkuji, děkuji. Vivo. Nemáme. Co si ti říká, že nemám? Jedeme dál. Vždy letos divoký, Fabio zajebal už časný chodníky.
Molový nápěv takový. To jsem viděl, nebylo to moc příjemný. Tak kolegové, pokračujeme, to nezdržujeme. Schne mě v krku. Hasiči chtěli testovat svoje hadice, rovnice a taky žabice. Lidé se potom divili, že požáry v dědině přežili. Hořelo v lesi na poli a i v dědině, a naši hasiči to zvládli hrdině. To se nebude! Do kněž polské hospody se nemusíme bát.